Vítejte u prvního dílu projektu Hlasy zločinu. Mé jméno je Václav Janata a už 13. rok nahlížím pod pokličku vyšetřování těch největších kriminalistických kauz Česka. A naproti mně je Jakub Kvasnička, novinář, který mimo jiné zpovídal třeba ty nejděsivější vrahy Česka, ale také legendy 90. let. Hlasy zločinu vám nabídnou víc než jen popis těch největších kriminalistických kauz. Díky nahlédnutí přímo do archivu Krimispráv televize Prima budete mít možnost poslouchat autentické zpovědi vedlejších, ale i hlavních postav těch nejděsivějších případů. 25 let by plně jaksi postačovalo. Jedno z těch poranění bylo, že byla říznutá na pěstí. To jsem udělal. Vašku, já bych možná na začátek rád řekl, že nechceme z vrahu dělat celebrity, že se chceme podívat do jejich hlav, do jejich přemýšlení a do toho, co je vůbec vede k tak hrůzným činům. Dneska začneme příběhem možná vůbec nejhrůznějším, příběhem manželů Stodolových, osminásobných vrahů, vrahů důchodců, nejhorších sériových vrahů v historii české kriminalistiky. Ten příběh má v sobě všechno. Je tam láska, nenávist, chamtivost. Pojďme ale na ten úplný začátek, protože u řady vrahů je to tak, že už v tom dětství, nebo respektive dospívání se může z člověka začít formovat vrah. Bylo to tak i v tomhle případě. Je to vlastně zajímavé, když se podíváme na vývoj osobností Jaroslava Stodoly a Dany Stodolové. Jaroslav Stodola měl opravdu těžké dětství. Jaroslav Stodola vyrůstal v rodině alkoholika, nedostudoval ani základní školu, 3 ročníky strávil ve zvláštní škole, špatně se učil, propadal. Zkrátka byl přiturčen k nějaké kriminální kariéře. Neříkám, že až je takhle šílené, ale určitě tam nějaké předpoklady byly. U Dany Stodolové je to trochu něco jiného. Ona sice vyrůstala na Slovensku, což by se možná dalo považovat za rizikové, ale rozhodně to není nic, co by se mělo extrémně řešit. Vím, že média snad psali o tom, že trhala hlavy panenkám, ale vlastně k přerodu její osobnosti došlo až v době, kdy byla v Kanadě, kdy ona měla druhého manžela z Kanady, tuším, a dělala tam stripterku a při cestě zpátky ze stripklubu, mimochodem ona velice důrazně upozorňovala na to, že je stripterka, ne prostitutka, že se to v Kanadě velice jako tvrdě odlišuje, tak při cestě zpátky z toho klubu jí znásilnili a v ní se něco zlomilo, změnilo, ona začala mít deprese, začala brát léky a přestala mít chuť na sex, což je na začátek potřeba říct velice důležitý faktor, že přestala mít chuť na sex, protože sex hrál v případě rodiny nebo respektive manželů Stodolových obrovskou a zvrácenou roli. Následoval vlastně přesun z Kanady zpátky do Česka. Ona se přestěhovala do domu své matky ve Slavošově a právě tam měla tedy Jaroslava Stodolu potkat. Je to tak? Ona byla zvláštní třeba tím, že se poprvé vdala už v 15 letech. V 18 letech se poté poprvé potkává s Jaroslavem Stodolou ještě v Česku. Jenomže následně už něco mezi nimi proběhne. Následně ona ale odjíždí do té Kanady, o čem jsem mluvil. Tam se podruhé vdá, dělá tu práci, o které jsem mluvil, ale nevychází to. Sama říkala, že jí hrozně ovlivnilo to znásilnění. Vrací se zpátky do Česka, kde potkává svého starého známého Jaroslava Stodolu a je ruka v rukávě. Pro ně je to návrat velké lásky, předpokládám, nebo alespoň podle toho, co víme. Oni se potkávají jedno odpoledne v ordinaci u lékaře a pak ten samý večer se znovu potkávají na klasické vesnické tancovačce. To jejich další soužití ale nebylo příliš idylické, protože chyběly peníze. Jana Stodolová v té době už brala ta silná antidepresiva, která samozřejmě nebyla levná. Je to tak a nebylo to vlastně jenom kvůli těm práškům, ale i kvůli jejich zhýralému životu. Oni opravdu nekoukali na korunu a Dana Stodolová se opravdu nebála utrácet peníze. Ve všech výpovědích Jaroslav Stodola později zmiňoval slovo peníze, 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 pořád dokola peníze, peníze. Mně to bylo jedno, ale ona chtěla peníze. Já jsem zavraždil, ale ona už byla pryč a vzala peníze. On zůstával po těch vraždách v tom domu, likvidoval stopy, ale ona už dávno měla zbalené prachy a byla pryč. Peníze byl hlavní motiv. Peníze byl hlavní motiv jejich života a vlastně i jejich vraždění. Já ani nevím, vždycky jsme někam šli a vždycky třeba
Jeden, dva. Nechci jenom okouknout, jenom jsme šli. Ani jsme se nepřipravovali. A najednou se otočím a Dana vypila za potem a vypila v kuchyni. Takže tam musel jít. To bylo ero. Promiňte, se smějím, ale dneska už je to taková... Teďka už je to takový... No, tak už jsem potom musel jít, protože nás poznala, no. A už jsem přišel do špajzu, tam jsem pořád jí napil a... No, už to šlo. To nás přináší do té nejtemnější části celého toho příběhu. Oni se rozhodli, že ten nedostatek peněz vyřeší, tak říkajíc, po svém. Vybrali si tu nejzranitelnější skupinu, a sice seniory. Předpokládali totiž, že právě oni by mohli mít ve svých domech ukryté větší množství peněz. Ať už třeba, vím, že Jaroslav Stodola předpokládal, že si šetří něco na pohřeb, nebo předpokládali, že starší lidé nepoužívají třeba bankovní účty a můžou u nich najít peníze. Ta vůbec první vražda, nebo nejprve to byla jen loupež, se odehrál 30. září 2001. Obětí se stal Alois Miškovský a tehdy to ještě neskončilo smrtí seniora. Do domu se vloupal vlastně Jaroslav Stodola i se svojí manželkou. Oni toho důchodce, no toho seniora, měli být, donutit ho k tomu, aby jim vydal nějaké peníze, hrozili mu nožem. Nakonec se měli získat 160 tisíc korun a toho zuboženého seniora pak v domě našli až po dvou dnech. On ten samotný útok ještě přežil, ale bohužel po 9 měsících na následky toho běsnění Stodolových v nemocnici umírá. Já ti do toho možná ještě skočím tou hlavní motivací. Ta hlavní motivace Jaroslava Stodoly od začátku bylo to, o čem jsem mluvil, a to byl sex. Sex. Protože Dana Stodolová jinak sex nechtěla mít a jenom příslibem sexu v podstatě ona jakoby manipulovala tím Jaroslavem Stodolou a tím příslibem ho motivovala k tímto hrůzným činům. To taky, no. No, uměla dobře mluvit, no. Já byl zamilovaný. No, celou už potom nešlo. Vždycky po týdnu 14 dní jsem vydržel, pak už jsem nevydržel. Pak mi šli ještě pokoukli někam kouknout a... No, musel jít, no. Navážu na to, co jsi říkal, protože Jaroslav Stodola se skutečně činil. Uběhlo zhruba 16 dní a Stodolovi zaútočili znovu. Tentokrát ale už opravdu promyšleným činem. A tehdy totiž bydleli u matky Dany Stodolové ve Slavošově a vybrali si jednoho ze sousedů. Dana zůstala brzo ráno se svojí matkou a Jaroslav Stodola zatím tajně vyšel z domu, vylezl z domu zadním oknem, tak, aby se matka Dany domnívala, že je stále uvnitř. No a během téhle chvíle vlastně došel do domu svého souseda, na sobě měl paruku a punčochu, kterou ho mimochodem vybavila právě Dana, a počkal si, až soused zajde za dům do chléva, a v tu chvíli se schoval u něj v domě za závěs. No a když nebohý senior, mimochodem Jaroslav Šanda, přišel k sobě domů, no tak Jaroslav Stodola vyběhl spoza závěsu, zaútočil na něj, vymámil z něj 40 tisíc korun, srazil ho k zemi a uškrtil ho. Stodola ani ten druhý případ nechtěl zakončit vraždou, abych to řekl tak cynicky, ale tam došlo k tomu, že jak si strhl tu punčochu a poznal svého souseda, což je vlastně bizarní na těch vraždách celkově. Oni opravdu vraždili v rádiu 15 kilometrů. V takhle strašně malé oblasti svoje sousedy, svoje staré sousedy, kdy oni znali jejich jaksi majetkové poměry. Oni věděli, kdo se kde chlubí, kdo má kde co schované. Je to vlastně až naprosto bizarní. Možná v této souvislosti bych jenom vzpomněl, než se vrátíme k popisu těch dalších vražd, vzpomínky jednoho z vyšetřovatelů, kdy se ptali Jaroslava Stodoly, proč vy jste vraždili svoje sousedy, proč vy jste si třeba nekoupili auto a nejeli jste nikam aspoň dál, ať už vydělávat jinak, anebo tedy aspoň vraždit v nějakých jiných krajích. A Stodola naprosto cynicky řekl, auto, víte, jak manželka řídí, ještě by někoho zabila. Že jako to jsou vlastně jako takové cynické odstíny celého toho případu. Je pravda, že v tomhle tom druhém případu, v tom Slavošovi, tak celé to mohlo skončit jako klasická loupež, jako ten první případ. Ale právě ten moment, kdy
se ten senior začal bránit, začal se s Jaroslavem Stodolou prát, strhl mu paruku, tu punčochu. To byl ten moment, kdy se Jaroslav rozhodl, že bude vraždit. Mimochodem, pojďme se podívat na ukázku, tak jak Jaroslav Stodola až později po zadržení policií celé tohle dění popisoval. Tohle je autentický záběr právě Jaroslava Stodoly. Jinými slovy, došlo k nějakému násilí z vaší strany směřující proti krku poškozeného. To jste mu taky mohl šlápnout na žebra, že jo? To ne. Napište tam jo. To ne. Tak jak to bylo? A nevím, paní. Já na to video možná trošku navážu, nebo audio, záleží na jaké platformě nás posloucháte. Tam je jeden znak všech těch vražd je, že v podstatě Jaroslav Stodola jenom škrtil. On nic jiného nedokázal, než škrtit. A když se ho na to ptali při výslechu, proč škrtil, tak odpověděl, že se mu nelíbí krev, že krev je moc brutální. Takhle jsem to vzal ze zadu, zatáhl a bylo to. Tam u nich se vždycky našel kus hadru nebo šátku. Vyprávěl, jak vraždil důchodce. A mimochodem, Jiří Kájínek v rámci rozhovoru tehdy nějakého vzpomínal, jak mu Jaroslav Stodola vyprávěl o té motivaci a přesně říkal mu: Jirko, já jsem tu Danu tak miloval, že já jsem byl pro ní ochotný udělat všechno, úplně všechno. A jí nezajímalo nic, jenom peníze, peníze, peníze. Jenom se mnou manipulovala, tlačila mě do všeho možného a skončilo to tím, že jsme začali obcházet sousedy a začali jsme obírat o všechno, co měli a naaranžovali jsme to jako sebevraždy. Zpátky ale do domu pana Šandy ve Slavošově. Představme si tu situaci. Senior strhl Jaroslavu Stodolovi tu punčochu, tu paruku, on ho poznal. Jaroslav Stodola ho uškrtil. Co následovalo dál? Stodola rozmístil kolem pána svíčky, protože on věděl, že má problémy s rodinou, respektive s dědictvím, respektive on to dědictví nechtěl té rodině přiznat a dokonce tehdy říkal, jak on to říkal. On říkal, raději ten barák zapálím, než ho odkážu dětem. Ano, což byla klíčová věta pro policajty a stačilo jim to vlastně proto, aby konstatovali sebevraždu a více se už v tom případu nepatlali. Další případ následoval po pouhých 14 dnech. Pojďme si to představit. V té samé vesnici, skutečně v malé vesnici o několika obydlích, dvě podezřelá úmrtí za 14 dnů. A znovu se hrály roli takové ty vesnické drby. Třeba jako to bylo v tom předchozím případě o tom dědictví. Protože jedna ze sousedek ve Slavošově začala prohlašovat, že ví, kdo jejich souseda zabil, že viděla toho vraha. No a když se to doslechli Stodolovi, tak samozřejmě nechtěli tuhle sousedku nechat naživu. Báli se prozrazení. No a to, že by u sebe měla mít nějaké peníze, to byla taková pro ně prémie navíc. Vloupali se tedy na konci listopadu do domu Růženy z Kohoutilové, právě proto, že prý znala toho vraha. Nejprve jí napadla Dana. Jaroslav prý čekal za oknem, pozoroval, co se uvnitř domu děje, no a až později tam vběhl a Daně pomohl. Ona vlastně, nebo oba dva už chtěli, aby jim seniorka znovu prozradila, kde má nějaké ukryté peníze. To byl vlastně takový poznávací znak snad všech jejich činů, že se pokaždé snažili získat nějaké informace, kde, v jakém šuplíku mají ty seniori schované ty peníze, tak to bylo i v tomhletom případě. No a nakonec ji udusili polštářem a zakopali na zahradě. Ta mrtvola se našla snad až později v nějakém foliovníku, při stavbě foliovníku. Byla to vlastně další úspěšná, v uvozovkách cynicky řečeno, vražda. Pak následovala čtvrtá, to byly zase manželé. Tam bylo neuvěřitelné, vlastně my už se dostáváme do fáze, kdy musíme řešit to, jak to, že si toho sakra nevšimla ta policie. Protože to, co předvedla policie při vyšetřování těchto případů, to bylo skandální, to bylo trapné a opravdu je to vlastně
učebnicový příklad, jak totálně podělat vyšetřování. K tomu všemu se ještě dostaneme. Pojďme si dojet ty vraždy. Nejde mi na to nemyslet, protože třeba ten třetí případ vraždy, to byla dvojnásobná vražda těch důchodců, kdy Jaroslav Stodola vlastně to celé hodil na sebevraždu plynem, přičemž i soudní znalci říkali, že ten plyn nemohl jaksi zaplnit celou tu místnost a rozhodně nebyl v tak smrtelné dávce, aby ti manželé zemřeli. A policie už třeba vůbec neřešila to, že tam byly nedopalky cigaret a tak dále. Ale možná popišme, o co tam šlo. Tam to bylo výtečné herecké představení Dany Stodolové. Přesně tak. Tehdy možná Jaroslav poprvé poznal, s jakou herečkou je vlastně vzat, protože Dana Stodolová tehdy, jak říkáš, sehrála velké divadlo. Oni vlastně předstírali to, že jí je špatně, zazvonili na jeden dům v Měchonicích, který měli také vytipovaný, že tam žijí manželé, kteří podle jejich informací měli mít u sebe nějaký větší obnos peněz. No a když tam zazvonili, tak požádali o vodu pro Danu. Že jí je špatně, že potřebují vodu, no a samozřejmě milý pár otevřel, nabídl vodu a v tu chvíli, když se otevřely ty dveře domu, tak Stodolovi oba dva ty partnery zatlačili dovnitř a následovalo doslova mučení. Oni si rozdělili ten manželský pár, Jaroslav do jedné místnosti, Dana paní do druhé, a začali je skutečně mučit a chtěli vědět, kde jsou ty ukryté peníze. Jaroslav Stodola pak vzal lampičku a elektrickým kabelem tu dvojici uškrtil. Pátá vražda, to bylo něco úplně mimořádného. To byla solo akce Dany Stodolové, kdy Jaroslav Stodola vůbec netušil o tom, že něco takového podniká. Mimochodem, jestli něco Dana Stodolová uměla, tak to bylo umění manipulace. Ona byla skvělá manipulátorka. Vzpomínali na to i policajti, že takhle těžkou protivnici dlouho neměli, že opravdu na ní bylo znát, že je mimořádně inteligentní a hlavně, že má takovou tu emoční inteligenci, že dokáže opravdu ovládat lidi a chlapy obzvlášť chlapy, kteří nejsou úplně inteligentní, stejně jako Jaroslav Stodola. No a v rámci toho svého intrikánství využila roku 2002, který byl poznamenaný ničivými povodněmi, a šla k důchodkyni Čondlové, Marie Čondlová, a řekla, záměrně se umazala bahnem, roztrhla si pár věcí, aby vypadala skutečně zbědovaně, a vlastně paní Čondlové řekla, že je oběť povodní, jestli by nemohla pomoci. Zkrátka opravdu odporně zneužila lidské solidarity. Paní Čondlová jí uvěřila, nechala jí dokonce ubytovat ve svém domě, no ale už druhý den, když odjela na nákup a vrátila se zpátky do svého domu, tak Danu přistihla, jak se jí přehrabuje ve věcech. Následovala divoká potyčka, která skončila několika bodnými ranami právě do zad té seniorky. Ten další případ, ten se ale odehrál znovu ve Slavošově. To znamená skutečně v té malé vesničce, kde už zemřeli dva lidé a teď se tam Stodolovi chystali na třetí oběť. To už byl říjen 2002, tedy o něco málo víc než rok od té první loupežné, od toho prvního činu, od té první loupeže, která zatím vraždou neskončila. Obětí se tentokrát stal Josef Malina, který s Jaroslavem Stodolou chodil do hospody a často se tam chlubil, že je milionář. Někteří lidé mu nevěřili, ale Jaroslav Stodola ten mu uvěřil a proto si ho manželský pár právě vytipoval k další loupeži. Pan Malina byl také známý tím, že každé ráno doma pečlivě větral. A to tak, že otvíral i vchodové dveře. No a toho právě Stodolovi využili. Těmi otevřenými dveřmi se dostali dovnitř, přepadli toho seniora a začali mu prohledávat dům. Jenže nic uvnitř nenašli. Muže pak Jaroslav Stodola omráčil, no a donesl jeho tělo až nahoru na půdu a tam chtěl zinscenovat jeho oběšení, tak, aby celý případ znovu vypadal jako sebevražda. Je šílený v tom, že ho oběsil na telefonním kabelu, ale nějak mu to nevyšlo na poprvé. Senior spadl. Jaroslav Stodola ho brutálně ukopal, potom ho tedy finálně oběsil, přišla tam policie a koukajíc se na toho ukopaného seniora, konstatovala sebevraždu. To je něco naprosto neuvěřitelného.
Zajímavé je, že v tom domě potom vyšetřovatelé skutečně našli vkladní knížku na 2 miliony korun. Takže to, že ten senior byl milionář, byla skutečně pravda. Jenom Stodolovi tehdy v tom domě tu vkladní knížku nedokázali najít. No, chodem, víš, kolik si odnesli tehdy? Kolik? 10 tisíc korun. Vůbec celý ten šíleně zvrácený biznis vraždících šmejdů v podstatě skončil částkou, která vyrazí dech za 8 vražd, ta částka je šílená, 8 vražd, víte, kolik si Stodolovi vydělali 8 vraždami důchodců? 300 tisíc korun, to je naprosto neuvěřitelné. A vlastně ta částka, protože byla tak malá, tak oni vraždili pořád a měli další a další plány vraždit. Když se deník Blesk ptal Jaroslava Stodoly na tu částku 300 tisíc korun za 8 mrtvých, Stodola jen slyšel, odpověděl, přečtu to, to je hrozný, já to vím taky, no. Ale to už se nedalo, ona byla líná dělat a byla chtivá na peníze, jenom rozhazovala, bylo to hrozný. Vlastně ta lenost byla hlavním motivem Dany Stodolové a její manipulace s jejím manželem, to je taky zajímavý. Mimochodem Stodola říkal, že klidně půl dne spala, prostě že byla líná. Od přírody. Teď přejdeme vlastně k tomu poslednímu činu. Ten byl velice zajímavý hned z několika hledisek. Vlastně to byl ten jeden z těch mála případů, kdy se začalo už ukazovat skutečně na tu dvojici, na tu manželskou dvojici Stodolových. Ta vražda se odehrála v Brněnci a šlo o vlastně byt, ve kterém bydleli dvě sestry a jejich matka Cerhákových. A Stodolovi se o nich dozvěděli náhodou. Jaroslav totiž bydlel v Brněnci v jedné z ubytoven, no a dozvěděl se, že právě Cerhákovi plánují koupit celou tu ubytovnu, no a tak předpokládal, že by doma mohli mít zase větší obnos peněz. Skutečně všechny ty případy pojí to, že Stodolovi se vždycky dozvídali o někom, že by mohl mít doma nějaké peníze. Ale většinou je tam neměl. Jestli můžeme divákům poradit, radši se nikdy nechlupte tím, že doma máte nějaké peníze. A zpátky ale do toho Brněnce. Stodolovi se tedy do toho domu vypravili a v tom bytě tedy našli skutečně dvě starší sestry a jejich 92letou matku. No a teď přišlo něco, co snad Jaroslav Stodola nevím, jestli tušil, jestli to naplánovala Dana nebo ne, protože tenhle ten případ skončil skutečně trojnásobnou vraždou. V jeden jediný okamžik v jednom bytě Stodolovi se pokusili, to je důležité slovo, zavraždit hned tři lidi. Oni si chtěli sehrát, že jedna z těch sester zavraždila svoji matku, zavraždila i svoji sestru a pak sama spáchala sebevraždu. Mimochodem, dopadlo to tedy tak, že ta poslední, ta nejstarší, zůstala naživu, je to tak. Ona nějak byla, já dopodrobna, Tomáš spíš ty z krimi zpráv úplně dopodrobna neznám, jak to bylo. Myslím, že byla pod nějakými peřinami zahrabaná, sípala, policisté přišli, slyšeli zvuky, neuvěřitelným způsobem se k ní dostali, mluvila šíleně z cesty o nějakých mušketýrech, jenomže tam byla jedna větička. A ještě jenom tě přeruším, je potřeba si uvědomit, že to byla 92letá paní ve špatném zdravotním stavu a prožila takovýhle šok, že v podstatě před jejími zraky někdo zabil obě její dcery. Ale přesto řekla jednu větu. Byl to ten Vysokej z Kolářovy vily. Kolářova vila byla ubytovna, kde bydleli Stodolovi. Následně tedy policisté tuto větu vzali a řídili se jí jako hlavním jaksi vodítkem k vyřešení toho případu. Přišli za Jaroslavem Stodolou. Tady je dobré říci ještě zpětně do minulosti, že Jaroslav Stodola byl dvakrát trestaný. On měl nějaké čorky a nějaké menší trestné činy a opravdu neměl policajty rád, mluvil s nimi nadřazeně, nepříjemný byl, rozhodně jim nějakým způsobem neodpovídal, když nemusel a tak. Jenomže oni přišli do té ubytovny a Jaroslav Stodola se choval strašně přívětivě. Nabídl jim kafe, rozmluvil se, byl strašně příjemný, sympatický. No, vyšetřovatelé doslova říkali, že se zdálo, jako by je čekal. Ano, ano. Takhle to říkali. Bohužel tím, jak nebyl příliš inteligentní, tak bylo okamžitě vidět, že to jakýmsi způsobem hraje. A navíc řekl jednu větu, takovou úplně banální větu z úplně základního scénáře krimi seriálu, kdy
vlastně vyskne to, co nikdo jiný neví, a to sice to, že ty ženy někdo zabil. Protože on doslova se jich zeptal, vy jste přišli kvůli vraždě těch starých paní. Jenže do té doby nikdo o vraždě nemluvil. Celý Brněnec se domníval, že šlo skutečně o smutnou rodinnou tragédii, a až sám Jaroslav Stodola vlastně jako první řekl, že jde o vraždu. To byla klíčová chyba Jaroslava Stodoly. Mimochodem, já jsem četl rozhovor s tehdejším vyšetřovatelem a směrem k té 92-leté paní, a on říkal, že některé studie o masových vrazích mluví o tom, že ty lidé už mají takové svědomí, že se podvědomě schválně dopouští chyb, aby na ně policie přišla. A jestli to bylo v rámci Stodoly, těžko říct, jestli má Stodola svědomí, těžko říct. Samozřejmě v rozhovorech a v dopisech, co psal, to svědomí měl a všeho litoval a bla, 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 to známe. Nevíme, jaká je ta realita, ale možná už se tam něco hnulo a třeba opravdu tam tu ženskou nechal a věděl, že je naživu, těžko říct. Jakube, teď už víme, co všechno Stodolové provedli, prošli jsme si ty jednotlivé případy. Mě ale přesto zajímá, jaký ten Jaroslav skutečně je. Ty jsi dělal rozhovory hned s několika skutečně nejrůznějšími vrahy. Ti samozřejmě o Jaroslavu Stodolovi ti něco prozradili, něco si nechali pro sebe. Ale jaký ten Jaroslav skutečně je? Já bych asi využil nejvíce Otto Biedermanna. To je pětinásobný vrah z kolínského gengu v devadesátkách, naprosto nesmyslně zabil 5 lidí a říkal, že to byl jeden z těch lidí, se kterými se dalo bavit, že třeba s Roubalem a s dalšími vrahy doživotně odsouzenými se opravdu bavit nedalo, ale Stodola, byť nebyl úplně inteligentní, tak asi měl nějaké, když to řeknu zvráceně, kouzlo. Mimochodem, Otto Biedermann říkal, že tehdy Jaroslav Stodola chodil po věznici a říkal, já až budu venku, tak budou auta lítat, ale ve finále tak nějak všichni tušíme, že venku nikdy nebude. Když budeme mluvit o profilu Dany Stodolové, tam je to pořád trošku zahaleno tajemstvím, protože tohle je právě ta otázka. Ano. Kdo byl ta pomyslná bestie? Kdo řídil tenhle ten manželský pár? Protože Jaroslav Stodola to evidentně nebyl. Ostatně tady je třeba i ukázka toho, jak moc svoji manželku miloval. A že v případě třeba v Brněnce, kde ten pár zavraždil, jak jsme zmiňovali, ty dvě starší sestry, tak Jaroslav Stodola nejprve ve vaně jednu z žen uškrtil. Pak odešel a do koupelny se vrátila Dana Stodolová. A aby skutečně si policie myslela, že šlo o sebevraždu, tak už té zemřelé ještě podřezala zápěstí, aby to vypadalo, že si chtěla přeřezat žíly. O tom ale Jaroslav Stodola neměl ani ponětí. Tady je ukázka. Ta paní byla úplně jinak poraněna. Já ji utopila. No, jste ji právě neutopil. Ta byla úplně jinak poraněna. Ne, držel jste ještě nějak jinak, než teďka jste nám popsal? Ne. Určitě ne. Jenom za tu kusu a za tělo? Ano. Přitom jste ji sem táhnul a potom za ramena a tlačil jste ji pod vodu. Ano. Tak to jsem udělal ještě. No, já nevím. Jste nemůžete ptát, musíte vědět vy. Já nevím. Jedno z těch poranění bylo, že byla říznutá na zápěstí. To jsem udělal. Já ale neříkám, jste to udělal. Ty vole. Já nevím. Já se ptám, jako jestli nějak, jestli jste si třeba všimnul, že byla. Viděl jste vůbec nějakou krev celou tu dobu v koupelně? Ne. Když vám tam ležela na tom boku, jste měl teda nějaký ten nůž nebo něco. Teď si nespomenu. Vůbec ne. Já tam nechci, že dávám se zase zpátky figury. Jo, nepamatuju. Pomohl bych, ale nepamatuju si právě. Pojďme se teď vrátit k tomu nejcitlivějšímu, co v rámci tohohle případu vůbec tehdy proběhlo. A to sice k neuvěřitelným a skandálním pochybením policie, o kterém já už jsem mluvil, Vašku. Ty přeci jen máš, co se týče své práce v krimi zprávách, mnohem víc zkušeností s prací policie. Já přeci jen, když už jsem něco dělal, tak spíš ty vrahy. Jak se to může stát? Jak se to může stát, že ty policajti udělají tolik chyb? Proč?
Byla ta obrovská souhra náhod. Taky není náhodou, že potom, co se všechno tohleto zjistilo, co se zjistilo, co se vlastně stalo, kdo vlastně a jak pochybil. Mimochodem, pojďme si to hnedka říct. Hned první vražda. Lékař přehlédl stopy po škrcení a údery do hlavy. Další případ. Policie neprohlédla zahradu, kde byla ta pohřbená. Zavražděná žena pohřbená. Potom další případ, ty královy. Vem si, že tam byl malý plynový vařič. Stodolovi celý ten případ narafičili tak, že se dvojce seniorů otrávila plynem. Ale soudní znalci si byli 100% jistí, že ta malá plynová láhev nemůže celý ten byt plynem naplnit tak, aby se ta dvojce dokázala udusit. I přesto na to kriminálka nijak nereagovala. Prostě šli po těch stopách, které měli v ruce. Nechtěli si zbytečně komplikovat práci. Bylo pro ně důležitější, že si odškrtli objasněný případ a mohli třeba dostat na konci měsíce nějaké ty prémie. Je vlastně hrozný, že až 7., 8. mrtvola a téměř i 9., která to ale, to byla ta paní, o které jsme mluvili, přežila. Teprve až poté začali ty policajti jednat, teprve až poté se vytvořil nějaký tlak, teprve až poté se o to začaly zajímat média a vznikl tady obrovský případ, který nemá vlastně v historii české kriminalistiky obdoby. Ale co mě opravdu překvapuje, je to, že Stodolovi tak i tak v roce 2003 stejně znovu šli a chtěli okrádat a vraždit. To byl ten případ poslední, případ pana Peroutky, kdy se Stodolovi znovu vloupali do jeho baráku, proběhl podobný scénář, akorát, že pan Peroutka tehdy řekl, že ho čeká, že čeká na syna, tuším, ne? A oni se toho lekli, zavřeli ho do sklepa a nějakým neskutečně amatérským způsobem odtamtud odešli. Ani ho jako nezabili v tomhle případě, nebo jak to bylo? Proč oni ho vlastně nezabili tehdy? To si... No, oni byli vystrašeni tím, že pan Peroutka vlastně říkal to, že za malou chvíli už má přijet syn. Jo, takže no, oni ho jenom dali do toho přesně sklepa. Přesně tak, oni ho jen dali do toho sklepa. Ale já chci ještě říct, že nedělejme zase z Jaroslava Stodoly nějakého jen pod pantofláka, oběť ano. své manželky, protože i on nebyl žádné nevinátko. Už po té době z toho případu v Brněnci, kdy tedy policie se o něj začala zajímat, ale jenom díky nebo kvůli, v tomhle případě spíš zásahu státní zástupkyně Renaty Vesecké, nebylo dost důkazů, nemohli ho zadržet. Tak on se začal cítit nesmírně pod tlakem. Dokonce se i pokusil o sebevraždu, kdy spolikal nějaké prášky a jen poslední moment před jeho smrtí ho zachránila právě jeho manželka, která ho našla. A zajímavé je, že sami kriminalisté, to je taková malá odbočka, přiznávají, že kdyby tehdy Jaroslav Stodola spáchal tu sebevraždu, takže neví, jestli by vůbec na ten manželský pár přišli. A nebo samozřejmě třeba by na něj přišli, ale ještě mnohem, mnohem později. No a Jaroslav Stodola strávil tedy zhruba 2 dny v nemocnici, kde mu vyplachovali žaludek, on pak podepsal revers a z nemocnice odešel. Ale odešel s tím, že se už v nemocnici během svého pobytu dozvěděl o další oběti, kterou by mohli navštívit. Jen díky velkému štěstí té starší ženy. Počkej, on se dozvěděl v té nemocnici, co jsem nevěděl. Tak tady... Přesně tak. On se v té nemocnici dozvěděl o ženě, která má mít zase u sebe nějaké peníze. Ale paní měla, ani o tom třeba neví, ale měla veliké štěstí, protože ten manželský pár Stodolových v té dané vesnici její dům nedokázal najít. No a až potom byl ten případ pana Peroutky. Ty už si říkal, vraťme se zpátky, pan Peroutka byl uzamčený ve vlastním sklepě, Stodolovi od něj odešli, ale pan Peroutka se dokázal z toho sklepa dostat ven, zalarmoval policii a ještě krátce před tím, když Stodolovi procházeli vlastně tím hrádkem na Kutnohorsku, kde pan Peroutka bydlel, tak na ulici potkali policistu. To si zapamatuj, to je velice důležité. Potkali ho policistu, policista na ně koukal, zprvu je zřejmě nepoznal, o koho se jedná a až když později pan Peroutka nahlásil tohleto loupežné přepadení, tak tenhle ten policista si právě vzpomněl na to, že zhruba ve stejnou dobu na ulici potkal manžele Stodolovi. Všechno si dal dohromady, zalarmoval svoje kolegy a až v tu chvíli došlo k zadržení manželů Stodolových. Ten případ byl neuvěřitelný a neuvěřitelné bylo i to, že policie pochybila znovu ve chvíli, kdy je zavřeli,
Je to je úplně neuvěřitelné, co všechno se tam dělo. Oni je dali vedle sebe do cely. To znamená, že oni se mohli domluvit na tom, jakým způsobem budou vypovídat. No a taky se domluvili. A taky se domluvili a bylo to vlastně úplně jednoduché. Jaroslav všechno vzal na sebe, protože miloval Danu a Dana dělala, že nic. A takhle to taky mohlo skončit, Jaroslav na sebe mohl všechno vzít, Dana mohla dostat nějakých 10-12 let, už mohla být teďkon venku a běhat tady mezi náma šílená ženská, která byla mozek celé tady té vraždící dvojce. Policie vlastně v tu dobu začala si spojovat ty jednotlivé případy. Mimochodem policejní prezident tehdy nařídil i prošetření a znovu otevření zhruba stovek podezřelých úmrtí. A tak policisté si postupně dávali ty případy dohromady. No a došlo až na Kardašovu Řečici. To byla ta solo akce Stodolové, kdy ona přišla vraždit sama a tehdy i tu vraždu hodila na Stodolu. Jenom si to představte, je tam Stodolová a Stodola kouká, vůbec neví, kde je, v Kardašově Řečici, kde snad asi nikdy nebyl, a policajti mu říkají, no tak teď, co jste tady dělal? A on, nevím teda vůbec. A ona mu říká, ne, Jardo, teď si vraždil ty, teď moc dobře víš, že si vraždil ty. Tak se přiznej, jak to bylo, řekni, jak jsi to udělal. A Stodola na ní kouká a tady dochází k určitému zlomu v jeho myšlení, kdy on vidí, jaká je mrcha, což pak sám řekl. No, protože kdo poslouchá pozorně, tak ví, že v té Kardašově Řečici to byla jediná z vražd, kterou spáchala sama Dana, a jediná z vražd, o které Jaroslav vůbec nevěděl. O té se vlastně dozvěděl až teď v tuhletu chvíli, právě v tenhle ten okamžik, kdy Dana chtěla tu vinu hodit na něj. A v tu chvíli začala vlastně jakási cesta Jaroslava Stodoly za poznáním toho, kdo vlastně byla jeho manželka. Ona vypadala opravdu nevinně, což vypovídá třeba i ten příběh právě při rekognici Čodlové, když už se to je tam, kde ona vraždila sama, když už se vědělo, že ona je vrah, když už to byla podruhé, když tam byla sama. A vyšetřovatelé tehdy vzpomínali, myslím, že to byl pan Lomnický, tehdy vzpomínali, že se čistě bavili o počasí, že koukali na oblohu, říkali hezký počasí, a ona, že do té diskuze běžné normálně jako zaplula, vlastně se bavila s nima, a najednou tam prostě byli ty policajti, ona a jaksi jeden z pozůstalých paní Čodlové, a ona říká, no tak se mějte hezky a naschledanou. A on jako, no tak hezky naschledanou. A pak teprve si uvědomil, že je to vlastně ta ženská, která zabila sakra jeho mámu nebo babičku, teď přesně nevím, co za typ příbuzného to bylo. A úplně se zarazil, říká, ty se smaš v pekle, co mi tady říkáš naschledanou. Ale vlastně i ten první moment, kdy mu řekne, tak nějak, ona se dokázala jako lidem dostat pod kůži, očividně. A mužům především. Mimochodem, jaká Dana skutečně byla, tak na to se můžeme podívat teď v úplné perličce, kterou jsme připravili. Tady je autentická ukázka toho, co Dana Stodolová řekla přímo u soudu, který měl odsoudit na doživotí. Policistu bych se chtěla omluvit a to. Tahle slova soud nakonec neobměkčila a oba dva, tedy Jaroslav i Dana Stodolovi, si v dubnu roku 2004 u Královéhradeckého krajského soudu vyslechli doživotní tresty. Zajímavé ale je, jak se vyvíjel jejich vztah dál. Oni samozřejmě jako manželé s doživotím se mohli navštěvovat. Jestli to tak můžu říct, zkrátka mohli mít nějaké společné návštěvy, kdy se mohli i osobně vidět, to ale oni odmítli. Oni se už od toho rozsudku vlastně nikdy osobně neviděli. Teď bych využil citace vyšetřovatele Jana Lomnického, který tehdy vlastně popisoval ten obrovský rozdíl mezi Danou a Jaroslavem Stodolovými. Musíme si uvědomit, že ona je inteligentní, že šla na gymnázium, umí jazyky. Prostě to má v hlavě srovnané. A když tomu připočítáte její chladnokrevnost, 3. Stodola, kolikrát byly na místě činu relativně velké peníze v bankovkách, on bral raději mince a pak z nich doma stavil komínky a přepočítával je. To je věc, o které už jsem mluvil. On prostě byl jak stýček skrblík v DuckTales, miloval skákat do vany plné peněz, když to byly mince. A k tomu bych možná ještě dodal vlastně na jednoduchost toho Stodoly asi nejvíce vypovídá, o jednoduchosti toho Stodoly nejvíce vypovídá historka Jana Žerovnického, také jedno z vyšetřovatelů. Tady si také vypůjčím citaci. On je prostě jednodušší.
Jak známo, zvonil během pohřbu pana Šandy své další oběti na umíráček. Pozůstalí ho potom pozvali na takzvaný kár, tedy smuteční pohoštění. Stodola si doma liboval, jak se poměl. Jsem přesvědčen, že to myslel upřímně, že mu ty hrozné souvislosti mezi příčinou a důsledkem vůbec nedošly. Zkrátka, on byl na pohřbu a skutečně mu bylo líto toho člověka, kterého on zabil a skutečně upřímně připíjel na jeho žál. To je úplný bizár. Pojďme si říct, co dělají Stodolovi teď. My jsme skončili u toho odsouzení na doživotí. Oni se samozřejmě snažili ještě to rozhodnutí změnit. Tady jsou výpovědi, tehdejší výpovědi jejich obhajců. To jednání jednak lítoval, jednak se doznal, napomáhal orgánům v přípravném řízení. 25 let by plně jaksi postačovalo. A co dělají teď? Víme, že v roce 2006 požádali o rozvod. Ano. Domluvili se tedy na rozvodu. No a dál? Co víme? Daně Stodolové je 52 let. Vlastně oni jsou stále relativně mladí. Mimochodem Jaroslav Stodola, kterému je 57 let, vypadá minimálně o 15-20 let starší, jak teď můžete vidět i na obrázku, pokud se koukáte a neposloucháte. A Jaroslav Stodola v tom vězení ve Valdicích žije vlastně jako poklidný život, lepí obálky a ta Dana Stodolová rovněž. Ona je v ženské věznici v Opavě, stará se tam o prádelnu, což je vlastně docela zajímavé, protože stejně jako vrazi dětí a pedofilové ve věznicích opravdu nemají dobrý život, opravdu jim to dávají sežrat ze všech stran, tak stejně tak i vrazi důchodců a seniorů a takovýchto bezbraných lidí to ve vězení od ostatních vězňů celkem schytávají. No, jsou to takzvaní dětkobíci. To je přesně ten termín, jak vězni je nazývají. Ano. A skutečně jim to dávají takzvaně sežrat. Ano. A je zajímavý, samozřejmě nevíme, jaká je realita, jo. Ale jak Stodolová, tak Stodola tvrdí, že jsou vlastně v pohodě. Ráno stanu, udělám kafe, zakouřím si, pak se umeju, pak do práce, no, pak tam dělám, brbouch, pak jdem nahoru, někdy jdem na vycházku, něco si uvaříme na kuchyňce, podíváme se něco, pečeme si taky něco, no. Co se týče té Stodolé, tak ona tvrdí v médiích, když ještě dávala rozhovory, mimochodem oni chtějí peníze za rozhovory už teď, tak tvrdila, že jsou na ní všichni milí a že je tam vlastně v pohodě. A u Stodolé vím 100%, že je v pohodě, protože ve Valdicích vlastně seděl s několika lidmi, se kterými jsem mluvil, ať už to byl Ivan Jonák, propuštěný po 16 letech za vraždu své manželky, nebo právě Biedermann a další, tak vždycky, když popisovali osobnost Stodoly, tak to je vlastně takový ten strejda, co tam chodí na té chodbě a cynicky hlásí vtípky, které asi úplně nejsou legrační, ale je to člověk, který není nějakým způsobem v tom vězení týraný. Ona je potřeba říci, že ty doživotáci kor ve Valdicích, to je opravdu speciální oddělení, kde je paradoxně naprostý mír. Ty lidi už jsou smířený s tím, že tam jsou na doživotí a v tom vězení vlastně nikdo po nikom téměř nejde. Jo. Že, co jsem tak jako zaregistroval od všech těch lidí, kteří v těch Valdicích na tom oddělení doživotním seděli, nebo sedí respektive, tak říkají, že ty doživotáci jsou vlastně úplně nejslušnější a nejhodnější vězni, protože už jak si prohráli sami za sebou a už nemají zapotřebí nikoho dál šikanovat. Ale pozor, Jakube, v Česku doživotí není tak úplně doživotí. Stodolovi samozřejmě ano. Můžou po 30 letech požádat o podmínečné propuštění. To vychází na, jestli to dobře počítám, rok 2034, za 12 let, za 11 let. A takže v tu dobu je třeba můžeme potkat na chodníku. To byl první díl projektu Hlasy zločinu a my pevně věříme, že vás autentické ukázky z našeho archivu Televize Prima zaujaly. A co bude příště? Ti, kteří nás pozorně sledovali, to možná už vědí, protože tady v našem studiu jsme přichystali několik stop, díky kterým byste to už mohli poznat. No a ti, kteří nás jen poslouchali, tak pro ty má informaci Jakub. Je tam Američan, je tam vražda,
a je tam Brno, takže je tam všechno. Dívejte se na nás.